creator's name. Říjen 2023 navždy změnil izraelský národ a zanechal na něm jizvy, které nikdy nezmizí. Blíží se výročí jednoho roku od tohoto temného dne a Izrael stále čelí mnoha nejistotám a nespravedlivé kritice po celém světě. Při příležitosti letošního svátku zve ICEJ křesťany z celého světa, aby přijeli do Jeruzaléma a projevili Izraeli svou lásku a podporu ještě více než kdy dříve. Přijďte vydat svědectví o tragédii, která tento národ zasáhla. Přijďte reprezentovat svůj národ a postavit se na stranu Izraele a židovského národa. Přijďte povzbudit Izraelce, kteří se stále snaží obnovit svůj život. A přijďte uctívat Pána do Jeruzaléma spolu s ostatními věřícími z celého světa. Svátek Sukot 2024 nebude mít v dějinách Izraele obdoby. Nenechte si ujít příležitost potěšit Izrael ve chvíli, kdy nás nejvíce potřebuje.